Ahoj, vítám vás u druhého pokračování ze hry o Striv. A vesnice moje nemá ani jméno. Vidíte, na to jsem nemyslel, každopádně jako guvernér. Je to jedno, my jsme tady jediní v okolí. Co můžete vidět ze změny? Konečně máme granary. Dal se tam pracovat jednu ženu a chci, abych tam měl ryby, wheat, flour. Tyhle věci se mi budou uskladňovat. Zde pak budou na trh. Má to kapacitu 20 000. Skvělý sklad, já ho budu potřebovat pak ještě jednou, protože máme dokončenou farmu. A to musíme jmenovat dneska. Farmám, doděláme tyhle ty sklady samozřejmě. Tady už konečně Fishera. Fishing dock, máme tam jednu loď vyrobenou. Mám konečně opravené všechny tři vozíky. Tady človíček už tam má party, má dřevo na to nanošeno. Tady na tohle teďka nezaměstnávám. Mohl bych tady přidat druhého človíčka. I zde. Ať mi pak vyrobí ještě jednu loď. A pak je budu moct tady prostřídávat. Má to i kondici. Aha, takže budu se tak jak tak zaměstnávat. Nevadí, hele. Je to o postřehu. Máme 31 lidí, přibyli mi tady do toho baráku. Tahle krásná rodinka, sami děti. Nebudeme jim finančně pomáhat, jak jsou na tom ostatní finance. 116, ty kráso, 116. Oni mají víc peněz jak já. 80, ty kráso, no to jsou bohači. Hele, stále jsem lehce hudbu, protože jsem zdal, že to strašně dve. Dále. Se. Potřebujeme dřevo. Ono to potřebuje dřevo, aby mohli jako kopat dál a dál a dál. Hele, tak to mi... Ho... Okamura. No, hele, dobrý. Ale už tady máme nějaký iron ore ve skladě. Super. Ale... Co s tím? Protože my máme iron ore. Tenhle chce iron. Tak jsem hledal a našel jsem tuhle budovu. Smeltery. Zajímavá budova, když se na ní podíváte, ale je to takový, říkám, hledám si tady krásně. Nejde. Jo, ono to chce tekoucí vodu a jenom v určitých místech, tam, kde ta přehrada jakoby krásně dosáhne, jo, tady by mohla být. Jo, jakož to by mohla být tady, tak se mi umístil přesně do toho místa bude naše tahle budova, která bude čistit iron ore, smeltery, která tady napsaný někde. Jo, produkuje železo z železné rudy pomocí charcoalu. Takže mi to charcoalu budeme potřebovat dost, byť teďka tady to charcoalu máme 2800 a další tady charcoal pile už se nám dělá. Prada. No, a jelikož já jsem říkal, že se chci věnovat a zemědělství, tak pojďme na to. Trošku tu pauznám. Click to order and pluč, ne. Add field. My přidáme nějaké ze 4 malá políčka. Nebudeme teďka, chceme mít hodně plodin. Dáme tady určitě nějakou mezeru. Jak to funguje? Takhle. Teď bude vstup. Jo, má to nějakou maximální velikost. My budeme dělat radši pár malých. Maximálně délku, protože teď to budeme obhospodařovávat ručně. Dáme to nějakých 35 jednotek. Nevím, kolik to bylo tady, no to je jedno. Ty pole vůbec nemusí být souměrná, jo. Přidáme další pole, Adfield. Určitě toho budeme chtět víc. 21. 35. 21. A tady bychom si mohli nechat takovou uličku dozadu, tady to pak samozřejmě vyplníme. Takže ještě tady přidáme jedno polo, ať nežerem. Pak tam můžeme přidat samozřejmě další. Vstup bude tanik. 21, 35. 21 krát 35. 750 jednotek. No, to je hezky, máme pole. No a teďka tady každé pole má nějakou 100% živiny. Jo, a my můžeme vybrat, co tam chceme. Určitě budeme chtět vyjít na jednom. Na druhým. A můžete vidět, nechat toho ladem. Flex, ten chce hlavně vodu, jo.
chce málo 5% těchto červených jednotek. Hele, není to tady ještě popsaný, co to znamená. Je to 100%, 100%, 100%. Určitě to v čase přibude, jo? Takže na dvojku bychom si mohli dát barley, ne? Buckwheat, sunflower, potato. Mohli bychom si dát potato. A na druhý bychom si, na třetí si dáme zatím taky tady wheat. My samozřejmě budeme chtět do budoucna i flax. Jo, protože já když ho pak budu chtět zaměnit, tak vidím, že pšenice mi zežere tyhle dvě jednotky. A hemp mi to dorovná přesně do nuly, pak to nechám a jeden rok hladem a ono se to doplní. Já tady rovnou udělám další věc. Postavíme další pole a ono to bude mít svůj záměr. Takhle zhruba. A možná ještě tady postavíme jedno pole. Tak, tady nastavíme. Nic. A tady nastavíme nic. Samozřejmě mohlo být tady jde pak různý zvířata, pluhy. Jo, ty necháme ležet ladem. Protože chceme, aby na příští rok bylo zase, aby mohlo některý dát ladem. Prostě aby jsme měli do zásoby. Takže to máme nachystáno. Určitě sem dáme workera a dáme sem manažera. Dáme sem dva, tři pracovnice. Na poli by mohly pracovat pouze ženy. Myslím, že to je taková, tady budou okopávat motičkama. Pro ně ideální práce. Kolik máme nezaměstnaných žen? Ještě dvě. Tady by mohl být manažer, muž. Dáme to s manažerem. Pokud to půjde, tak by to bylo lepší. Za chvilku by měla přijít nová rodina. Protože zjistili, že máme tady nějaké věci. Za chvilku budou ryby na prodej, jo? Teďka už tady máme nějakých 50 ryb. Ve skladě asi ještě nic nemáme, protože to dekade ještě do skladu. Když jsme u toho máme už tu druhou loďku, ne, protože ještě nemáme rybáře, super. To mám radost, potřeboval bych další rodinu. No, tak to pojďme zrychlit. Malinko, ať doděláme tyhle budovy. A můžeme se podívat, jak ty pana na polích. Nijak. Určitě, co tady chci postavit, je voda. A dáme ji takhle krásně k té budově. Když bude potřeba kdykoliv vodu, budou mít po ruce. Tenhle barák taky zatím stavit nebudeme. OK. Tak, tady můžeme opět přiřadit, tady budeme chtět cucumber flour. Aha, tak to je jenom small, tady bychom mohli mít slámu, obilí a takový nespracovaný tady pak vyrobený věci. A tohle by měl být warehouse, což je na materiály. Takže máme tady dvě skladiště, tam pak budu právě upravovat věci. Tohle je totiž jenom na 10 000. Jo, tohle je na 20 000. A tady budeme potřebovat, dáme to už pěkně tady pracovat. Barák nechceme, chceme smeltit orečka, protože lidi nám zatím nepřišli, máme jeden dům volný. Tak přidáme určitě iron. Dejme si ho sem třeba 500. A 200 budou stačit. Dáme si sem co? Vůteč. Teď dáme si tady zásobu 1000 teče. Zatím. Pak, když spotřebujeme, tak ji můžeme vymazat. A má to určitý počet položek. Jo. Iron, ore a iron. A dáme si sem třeba taky 1000. Podle toho, co pak bude, čeho bude hodně, můžeme upravit. Nějaký firewood, my máme firewood zatím jako dost, přímo na místě, kde ho vyrábíme, není potřeba, a metal party bychom tady mohli mít 50 vyrobených. Tenhle sklad, samozřejmě pak budu chtět znova vyrobit ještě jeden tady, aby to měl samostatný, tady dáme, jo, nemusel tu být, ale když tak to pak vyrušíme a dáme tu jenom teč a firewood, aby ti lidi to měli jen kousek na, jakoby, na místo. Gain more control over economy. To van hell.
To jsme chtěli. Town Hall. To by mělo být Trade and Transport. Ne. Government, tak. Town Hall a Construction Office. A to jsem právě chtěl udělat nějak takhle, aby ty budovy... Aby ta budova byla takhle nějak v centru. A to náměstíčko. Pak vedle toho, když tak dáme nějaké stanečky ještě, nebo tady uděláme prostě pěkný. Může být. Vždy byl Town Hall a určitě, co byste už mi nadávali, nemáš Trade Office. Nebo Trade prostě. Granary tohle, máme Trading Post. A Trading Post nemusí být vyloženě u města. Samozřejmě čím blíž máme, je průchozí. Tady to bude pro farmy. Tady to prostě nechci zabukovat. Co je za problém? Aktiv. Aktiv. Sewing. Tak, a už tam chodí. Ona chodí a zároveň asi hnojí. Nevím, padají něco z nohavic? Tak to asi saje tím pádem, když ne. Barfuška. Je pěkný teda, že ty už to není o dvou pandulácích, jedna žena, jeden muž, všichni vždycky stejně oblečení. Když si to tak bylo, dokonce tady malé dítě. Kdy, či ty si? Plan, plan, plan. No, nezaměstnaná. Sedí, víš. Tak, vozíky krásně, všechny tři upraveny. Takže už to nevozí po jednom. Tady, ale už to, oni to nosí 100, vozí 1000. Jo. Hned je tady sakra poznat rozdíl. Tady to granéry by se mi hodilo. Teda ten warehouse tady taky na to železo. No prostě tady jich prostě víc. Já si myslím, že to bude časem v pohodě. Teď to máme, aby jsme měli po ruce aspoň ten iron. Tady nemáme ještě nic, tady nemáme nic. Fisherman nic, tady nic. Carpentry to tam nechám, ty vozíky musíme prostě opravovat. Teoreticky by mohl z tohohle vyhodit. Teďka vidíte, tady jsou brigádníci. A těch tam bývá Neureko. Pak hlavně na ty sklizně. Tak, potřebovali jsme tady ze tři lidi. A jo, tady nám ještě nikoho zaměstnanýho. Iron, tady by to chtělo... Hele, tady budou zaměstnány opět jenom women. A tady by mohly být zaměstnány jenom děti. Zajímavé, že by jsme dali jenom děti. Iron, metal part, ore. No, tady dáme muže jenom. Tak. Tady už nám jde něco na syne. Je tam jedna zaměstnaná žena. Tady když na to kliknem, může tam už někdo jít dělat? No, že já nechci, aby tam všelikem někdo dělat. Já potřebuji rybařit. Ale nikdo ty potvrdila nechce. Nevím, jestli jde vidět, když nám chodí, přichází noví lidé. Vždycky jim přijeli nějakým vozekem s někama. Tady z lesa. Jak to vypadá? Jedno pole už vypadá zase ty, druhý se seje. Jako teďka tady brigádníky nepotřebujeme. Tady vidíme nějaký progres. To už máme. Growth, repairing, harvesting. Pluging. Přeskočit. Ok, to jsme přeskočili. Ten progres se zvedá nebo skáče? To poskočí přesně. Třetí pole by mělo být tohle. Tady máme ladem. Máme tady tři zaměstnané ženské. Maká jenom jedna nebo dvě. Nemáte kolegyni? Tady teda rozdělali barák hezky, no už tam nanesli nějaké věci. Ale já jsem se rozhodl, že napřed uděláme to čištění ocele. Tak, co nám chybí? Dámy a pánové. Stou. A do prdele. Stone by neměl být problém, ne? Tam by měli najít. You mining camp are here mine stone.
Jo, pačkej, takže... Harvesting Camp. Kde to může být zase? Stone Mining Camp. Super. Jenomže tady je stone. Tady je stone. Jo, on je tak jakože všude a nikde. I když tady ho je nejvíc, jo. Tisíc, tisíc, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm tisíc. Pokud není ještě ta možnost, že je to těžba ze země. Stone. Protože já ho můžu umístit kamkoliv, což je mi podezřelé. Počkáme chvilku, jo, 2600. Nevím, jestli u té budovy je to napsaný, je. Takže my jsme to stavěli tohle. Aha, takže my ho budeme potřebovat. Přesto nejde vlak. No, dobře, takže tady už máme jednu takovou výrobní část, tak tady dáme i teda ten stone mining camp. Byť tady ho nemáme po... zrovna poblíž stone. Tady je nějaký trading bot. A tady je stone, tady je stone. Tam je stone. A do budoucna na druhé straně je nikde možná stone. To je limestone. Dobře, tak já ho dám sem. Takhle. Budou tady pěkně sousedit. Budou to mi daleko z ruky, ale prostě... Tak. Tady se nám někdo nenastěhoval stále? Ne. Nebo jestli se stěhují jenom v určité roční období? Já netuším, netuším. Už můžete vidět, že tady něco prodůstá. Tady ještě ne. Tady už máme taky zase to. Já si myslím, že možná dvě ženské by tady stačily. Když to teoreticky dvě stihly, tak na co jich tam jít? Trošku se tady pohrál s dekorací, jak to tady uděláme, tak to tady určitě vylepšíme. Možná jsem ty sklady měl na druhu a ty stánky dát tady vedle hlavní budovy. Hele. Sám jsem z toho takový zblblej. Stále nikdo? Stále nikdo. Toho tady potřebuju, to přesto nejde vlak. Protože za chvilku bude posraný další vozík. A kdo jiný ho praví? Když mladý to neumí a starý není doma. A přitom my nemáme zaměstnaný muže jednoho, druhýho. Víš co, já ti teďka starýma odeberu. Máme 780 iron. Což si myslím, že je dostačující na to. Aby než to postavíme všechno, se tam pak mohl někdo vrátit. Ta krása. Jenže to je teď problém. My budeme mít pšenici. A co s pšenici? No, baborať. Takže, windmill. Dělá z wheat to flour. A pak tady máme... Na. Mě to je... Co tohle dělá? Brát klot from wool. Aha, tady se máčí vlna. Saltwork brewery. Kluci beer. Hezký. Brickwork, glasswork, pottery. Fishing dog. The bakery. Big ship. Tannery, carpenter, smithing, iron, smelting, clay, limestone, line, camp, tailoring. The bakery. Oilwork, brickwork, to je jasně, to nepotřebujeme. Ashery, ash, light and potash. Utry.
to nepotřebujeme. To jsi blbej. Tady to bude... To jsou jenom sklady, ale. Stone storage. To je dekorace primární. Hej, tak jako... Forestry farm, orchard, windmill, sobr, flora. Asi Florie je poslední, jasný, tak Florie je druhotný výrobek, protože není tady výrobek, tady nebude určitě pečivo. VCDF. Flor tady je, ten mám přidaný. A pečivo tu nevidím. Dobrá, takže to je v pohodě. Tím pádem mám prostě mlýn a určitě ne jeden. Jo, do budoucna budeme potřebovat více mlýnů. Nejde si otáčet, on se bude otáčet, bude točit za větrem. Ideálně bych ho viděl někde na kopci, ale jako taky poblíž. Ne, dáme ho tady vedle. A mlýn si myslím, hele, přijeli nám lidé. Přivezli nám nějaký vystěhovalce, viděl jsi to, s kam přijeli? Takže tady mám oni jezdí, ty jsi do vagón. Takže vlak nám tady jezdí. Vagónem. Tak potřebujeme ordera. Takže tenhle by měl vyrobit pro nás nový vagón, protože jsme si o něho zažádali. Jo, my si dáme vyrobit. To sami, když chcou rybáře, tak si zažádám o druhou loď. Ale nemám tady nikoho, kdo by mi tu loď vyráběl a opravoval. To je prostě v háji, takže máme jenom jednoho zatím. Takže tebe vyhodím, požádám si o druhou loď a o třetí loď, jakmile budeme mít tady toho člověka. Tady dáme zaměstnat dalšího, tebe pak možná budu muset kamaráda asi propustit, tyho. Nebo že bych propustil ty lesníky. Udělali 5000 firewoodů. Šest tisíc máme. Dáme to na top. A je to. A já vás asi budu muset propustit, pánové. Nemáš stone. Chápu, tak postav ten windmill, tohle a barák. Dokud nebudu zaměstnávat nějaké lidi. Zde. Už tam máme vozík, super. Tady stále, už. A vyrábí, jde si pro dřevo, ne? A jde stavit loď. Takže budeme mít druhou loď, tím pádem bude moc. No, jenomže já ho, když ho zruším, tak on neopraví tuhle loďku. Je to prostě na prd, ale potřebujeme to jídlo. A tady už se staví mlýn. Jo, jak bude foukat větr, tak se bude točit mlýn. Budeme tam potřebovat mlynář, že bychom si udělali mlynářku Drotu Máchalovou. Tak tady máme co? Potato. A potato budeme uskladňovat tady. Potato. Blablabla. Ne, tam nemáme lidi tady. Tady bychom mohli dát jednu ženskou. Only woman, yes. Potato. 3x2000. Šup. Construction complete, windmill. Tak, tady máme jednu ženu. A tady máme jednu ženu. Tím pádem ona by měla snášet ty brambory, protože tohle nějaký sklad má. Ale, vidíš, že to full. Máme tam plno vitu, tady už to dávou do snopu. Tak, přidat určitě jenom linaře. Tak, rybář máme stále jednoho. Byť asi rybář zatím jedno necháme, tady je necháme dělat. Tady necháme dělat, tady necháme dělat, když nám tam bude chtěl někdo dělat. Tak, teď rosteme tenhle barák. A budeme doufat, že nám přijdou další lidé. Dva postavíme. Stromy už nám tady krásně rostou.
Já bych viděl další strom zde. Tak, hledáme jeden strom a tady dáme druhý strom. Ať to tady tak jako ožívá. Vypadá to moc pěkně. Moc pěkně. Já jak to sklidijou, já jim samozřejmě řeknu, ať zmiznou, že tady nechcu. A jdou dělat někam jinam. A doufám, že třeba půjdou rybařit nebo něco. Tady nemám nikoho na ten stone ještě. No, mám je rozděláno. Toho dost. A town hall bude chtět co? 10 000 dřeva, 204 hřebíků, klej. Jako tohle, dobře, když to ještě nebudu mít, tak to není až taková katastrofa. Důležité je, že tam mám tyhle materiály. Problém je, že nám dochází pomalu, ale jistě iron. Ale jak vidíte, máme na těžíno 700. Tam dlouhoňko asi kapotřeba nebudem. Tak, tady už máme skoro sklizeno. Přista ve snopech. Mohl bych jim tady dát klitroplu. A to asi nemá cenu plouk, protože to nemáme. A ten už to tady mastí, mlinář, máchal. Nemají jiný variaci. No já jsem přemýšlel, jestli ten kebič, co jsem chtěl vyzkoušet. Kebač, oni ho všichni pěstují. Jestli mi ho třeba nikdo nedaruje, když budu mít přebítek. Ideální variace, to je, potřebují kolik? 3-4 věci? Tihle mají. Brzo jim dojdou. Což znamená, my už budeme mít flor. Tak, to dáme sem a dáme jim tady další variaci, což bude pod tajtou a... Tak, pod tajto by mělo být už ve skladě. Nějaký. Máme ještě něco tady. 39. A 150 vítu. Vít, jak můj brácha, vít. Krásně to ukazuje. Kdyby tam byly dva, tak to jde mnohem rychleji. Jeden maká, druhý točí, že jo. Ten musí vyběhnout, otočit si s tím. Jak na kuřinožce. A dívej se. Dívej se na ně další lidi. No. A teďka budeme muset řešit trading post. Buď a nebo jim tady dáme daň za poplatek za bydlení a oni nám začnou pomalinku ty peníze vracet, co jsme do nich investovali. Jakmile to postavíme. Ale chci ještě jeden barák postavit, protože... nejsou žádné domy volné. No, takže teďka mají zájem o to se sem stěhovat. Pro mě důležitá zpráva, pro vás taky, ale já zas tady si někam pohnu. Super. Takže máme kameníka. Už tam je, kolik to nakutáš, schválně. 106. To není špatný. Na to, že to potřebuji 2600, tak já postavím tady ještě nějaké domy. A zpracujeme tady ten matroš, protože, jak vidíte, už konečně máme flor. Nemáme, protože ten jde rovnou na trh. Brambory 400, protože ty jdou rovnou na trh. Máme tady armadu brambor, flor, fish. Máme nějaký fish zde, máme a máme nějaké ve skladě, nemáme. Ona možná by tady chtěl další ženu zaměstnat tady v tom skladě. A vysrat se možná tady na to. Aby to stíhali exportovat a importovat.
Dobrá, dívejte se, pořadí je dané. Dokud nebudu kámen mít, tak rád to prdím. No, není práce, jo. Já ti dám, že není práce. Ti práci se ženou okamžitě. Tady máme. Rybář, šup. No a nyní bychom mohli určit, bude vid. A teďka. Tady bude. Určitě flex nebo hemp. Asi hemp. A půjde to ladem. Tady se bude opakovat tohle. A to už nastavíme i tady. Tady bychom mohli dělat takhle. Flex, ladem, hemp. A ten na výrobu oblečení, myslím, že konopí, ne. Konopí ne, tady dáme. Dáme tady flex. To sami dáme flex. A tady byly brambory, nám to nevycucali ani tak moc, takže tady bychom mohli být další rokem. Pojď to, tohle. Padesát. Hele. 50, 30, 50, 50, 20. Barley. Buckwheat. A ledem. Tady máme takový koloběh, kde nám to vycucá úplně na maximum tu půdu. A pak to tady donastavím. To je jenom pro ukázku, abyste viděli, jak to tady bude fungovat, jak to vlastně funguje. Já vám teda díky za sledování, snad se líbilo. Napište, ohodnoťte. A budu si čít u dalšího pokračování ze hry Ostriv. Ahoj.